Hej. Neteče, viď? Vánoce za dveřma. Ale ne, otevíráme naši odpovědnost. Právě. V příštích několika minutách se pokusíme poradit divákům, To je hrozný. nás obrátili. Vy, co jste se neobrátili, se budete možná nudit. No tak to je vaše chyba, my jste se taky obrátili. To je hrozný. Mohl bych se na něco zeptat ústně? Ústně. Mám rád tyhle šepříky, mi to za známku. Ale mě nějaký povědomý. A už dost. Jste jí povědomej, tak se zeptejte. Už ne. Na co jste se chtěl zeptat teda? Jestli je možné se zeptat Už ne. No říkám, Už ne. výjimečně jo. Rychle, tak. ještě jednou? On by vypil celou sklenici totiž. Tak, jestli je možné se zeptat Jo? ústně. A takhle. Co nám to sem chodí za lidi? Klid. Třeba pána... Ježišmarja. Tak první psaníčko. Miriam Spl, jmenuje se J.C., píše: můj snoubenec vyžaduje, abych ho, když se rýbáme, držela za uši. Je mi trapné ptát se ho, proč, tak se ptám vás. To je zajímavé, to jí není trapné se ptát nás. No tak, možných vysvětlení je celá řada, že není vyloučeno, že tento způsob doporučuje Kamasutra. Jo, to je možné. Já bych ovšem viděl jednodušší. Nejde, viď? Možná vážená J.Č., možná, že některá jiná i podobný příležitosti k tomu snoubenci ukradla na prstní tašku. No ostatně my o vás taky nic nevíme, tak ty uši radši držte. Divák Jeníček. To. Divák Jeníček z Pelhřimova se táže, co má dát manželce k Vánoci. No tak na tohle se nás neptejte. S tím máme dost sami zamotanou hlavu. Dejte jí pod stromeček sem. Jo. Jak se na to dostat, viď? Vás bude to Vánocí vyměnit. Poraďte mi, píše Anška Kulatá z Napajedel. Už několik Počkej. let stále předělává film a manželovi se pořád nelíbí. No tak to je jednoduché. Předělávejte tak dlouho manžela, až se mu bude líbit ten text. No a tady mám Karla Lepá z Písku. Můj přítel chce vědět, Už dost. zpívá. To je roztomilý dotaz. Mám mu to říct. Už dost. Ať hledá. Další dotaz od důchodce Josefa Bonucci. Hrozný. 60 let a zamiloval jsem se do 20 let. Chtěl bych se s ní Cože? oženit, ale přátelé A proč? že je pro mě příliš mladá. No tak vaši přátelé mají Vždyť mi nic nedělá. Radím vám, abyste alespoň tak 2-3 roky počkali. No, možná 4. Shodou okolností poslední dopis, který mám vyřídit, je od důchodce. Píše, je mi 65 let, žiju zcela sám v Berouně, mám, no, vás to zajímá. Už ne. Mám rodinnou vilu, auto značky To je síla. 150 000 na knížce. Už ne, už ti nedám. Zamiloval jsem se do 23 leté a byl bych rád, Fuj, to mě pocintáš celý. my dva jako my dva, Nemáme cinták. že jsem mladší. Ne, Pojď, jak to je pocintaný. Že se ten přidal. Celá sklenice. No to nejde, to nemůžu. Jsme vyřídili naši listárnu, to zase ruší, tak to je, to jste vy. Já bych měl ústní dotaz. Proč na nás ťukali? Mohli byste mi sdělit, kolik je hodin? To mě nemůže.